V mateřské škole v Bělé pod Bezdězem se v těchto dnech rozběhla velká stavební akce. Po dlouhých přípravách se zde rozšíří kapacita školky, což přivítají rodiče předškolních dětí. Současná kapacita totiž už nedokázala pojmout všechny zájemce o umístění do školky. Pro školku to znamená velký úspěch v tom, že u zápisu budeme moci vyhovět většímu počtu rodičů, kteří žádají o umístění dětí do mateřské školy. Při posledním zápisu přitom školka musela odmítat poměrně velké množství dětí. Podle ředitelky mateřské školy šlo přibližně o 5 desítek předškoláků. To by se ale mělo s novou přístavbou změnit. Vedení města navíc už nyní ví, co bude s prostory dělat poté, co tento boom opadne a do školky se již nebude hlásit tolik předškolních dětí. My jsme připraveni na to, aby jsme vytvořili v uvolněných prostorách po tomto boomu jeselskou třídu a umožnili maminkám, aby se co nejdříve zpátky zapojili do pracovního procesu. Stavební práce provoz školky neomezí. V budově, která je rekonstruovaná, se nachází jen technologická zařízení. Kromě prádelny a nevyužívaného bytu se zde nacházela i sborovna pro paní učitelky. Ta musela být dočasně přemístěna do jiných prostor. Celý projekt se přitom připravoval už poměrně dlouhou dobu, a to v řádech několika let. Došlo na něj z toho důvodu až teď, že město s naším rozpočtem na takovouhle investiční akci samo nemá. A jak jsem tady říkal při tom úvodu, v roce 2008 usnesení zastupitelstva bylo takové, že přistavovat pavilon budeme v případě, že na něj získáme dotaci. A o to já jsem se po nástupu do funkce snažil. Celkové náklady na rekonstrukci přijdou na 8 milionů korun. Získaná dotace pak činí kolem 6 milionů korun.